Takže ahoj, já vás na dnešní video je aktulky. A přišli nový magický, no ne nový, ale přišli prostě slevy na magičtí koně, který jsem pána strana. Protože já jsem si jako na ně docela šetřila a teď je dají všechny do slev prostě. Je tady Umbra, Proteus, Sedna, Telina, Campos, Farma, jo, tady je Ayla, jo, Celder, což mě prostě jako docela naštvalo, protože jako, no, takže tady jsou takovéhle slevy, tady máme pak zvířátka, samozřejmě, a tady to, jo, kočičky, a tady ty, tak, a teď se vehneme na to druhý. Takže. Ty král, tady je lidi. A je tady ještě klub. Bože. Tak. Kámen. Dobře. Jinak by tady měl být kůň, ale jo, už ho tady mám. Jinak tohohle koně, který tady byl z těch druidů, tak tady toho přesně mám. A jinak já mám tady toho arábka v 6. levelu. On je najednou nějaký moc rychlej. Tady pan kůň. Zajímavé, to tady projíždím. Ale je to tady hezký, teda musím to tady jako říct, je to tady megálně hezký. Megálně se jim to povedlo, jakože fakt jakože brutálně. Thank you.
to je najednou lidí. To je krása. Teda si nebudeme dostat odměny, ale ještě první jenom k tamhle tomu pánovi, kterýho vy sice nevidíte, a to nevadí. A tady můžete vidět, tady Jade, tady máte tu Billy něco. A se tady dá koupit? Nedá. Pardon, já si rovnou... Rovnou vezmu XP pro koně. A rovnou si i vytrénuju ho. A mám s váma koně do sedmičky. Takže tak. Tady jinak pak budete mít daily questy, který já nevím, jestli vůbec budu jako dělat, nevím, jestli se mi jako vůbec bude chtít je dělat, takže asi tak. Takže jinak vás to dovede takhle k tajtím lidem ve Veldil a užijte si bazar a tam si bych ještě tak nějak řekla. No, vám to tak nějak tady ukážu. Tak. Oh, jo. Já to dělám co nejrychle, protože už nemůžu. Jo, už na to konečně můžu kliknout, takže se na to podíváme. Takže. Jo. Jo, vlastně můžete to tam mít jakoby za ty daily tam, takže jakoby prostě uděláte si dailyčka a něco jakoby pak za to dostanete, pokud jsem to tak dobře rozuměla a takhle se asi s váma budu zatím loučit. A příští týden by zase mělo něco takhle přijít, takže asi tak. A já se s váma takhle budu loučit, protože už se to dodělám pak zase spát.